no, jako když letíš prostě. Tak. Ještě jednou, Leni, koukáš tamhle. Ne, dělej, že tě to zajímá, co říká. Já začnu mluvit a dobře. Ano, můžete. Vyčiňte. Hey, I got baby. Takže máte ve svém šatníku spoustu oblečení. To nevím, to asi je, dělej takhle. Ty! Je to tak hezky. Du! Držujeme, já mám čas do tří. Dobře, to už nemůžu pít. Třeba. Takže, přesně tak. Prostě. Přesně tak. Přesně tak? To opticky tě to zuží. Právě, že... No ale zase je to takhle, jako. Takový. Já taky tak stojím, ale... Nestojíš? A řekl takhle? Ahoj. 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 Ale už to bylo lepší. To bylo lepší, to určitě. Tak já jedu. Čekulka. Market, pora. Workshop. Je správně tušíte, tak vaše bazar není jenom o nakupování. Týnko, co to bylo? Čuchla. Pohyb. Začni mluvit, oni podle mě to pochopí a sklapnou. Ahoj. Ahoj. Jani, ty si tleskla na začátku. No jistě, jistě. Já jsem tam pro... V nedělu. To je jako... Ne, jakoby... Oni tam chodí. Kde si můžete koupit designérský kousky za slovačet? Zaplať pánu, tak. Teď se rozloučit. No, ještě nechoď. Musíš se rozloučit. My tady budeme. Ale tohle je super. Takhle to je dobrý. Takhle to je dobrý. Jenom se Leni nesměj. Nečarovala. Nečarovala.